Ahoj, vítám vás u takového kratšího videa. Vrátil jsem se z předváděčky pro prodejce od Canonu, kde jsem měl příležitost se podívat na nový PowerShot V1 a R50V. Nový foťáky, které jsou spíš jako na video, takový jako, už to není jako hybrid, ale je to zaměřený vysloveně V jako video. V1 má taky větrák, R50V větrák sice nemá, ale je na video. Čekal jsem, že tam taky bude, je to takový chytáček. Co je takové jako vzrušující na těchto dvou, nebo spíš na té V1, která jakoby má být konkurenční proti Sony ZV-1 a R50V vlastně proti ZV-E10. Konkurenční to bude i v tom, že vlastně Soňák má jednopalcový čip a tohle má 1,4 palce, což je šul 0 jako mikro 4/3, asi o milimetr větší než mikro 4/3 z každé strany. A tím pádem to není už jako tak senzor, dali tam objektiv, který má světelnost 2.8 na tom širším ohnisku a obrázky z toho lezou docela zajímavý. K čemu to jinému srovnat, tak byl by Panasonic LX100 Mark II, která má 17 megapixelů, ale mikro 4/3 senzor. A tak je to kompakt. Ale Panasonic má jiný systém ostření a vysloveně na video jako není. Sice uměl 4K taky, nějakých 25 snímků, ale na vlogování nebo tak možná s přimhouřeným okem. Tohle vysloveně jako je na to dimenzovaný, má to chlazení, má to dual pixel autofocus, dokonce je tam schovaný i 4K60, sice s kropem, ale pro nějaký výjimečný případy, kdybyste chtěli jako nějaký jako lepší slow motion nebo tak možná to jako v pohodě, ale 4K25 nebo 30 je přes celý snímek. Ještě jsem si to přesvědčil, že vlastně, když to má Full HD a i to 4K, tak to má vlastně stejný záběr. Co je ještě takový jako zajímavý prodejně je i to, že to má C-Log 3. Je to tam řešený trochu jinak než přes obrazový profily, protože ta R50V tam má vysloveně ty C profily, má tam RED 709, má tam C-Log, má tam HLG a PQ, ta R50V, a tady jsou normálně jenom ty neutral, standard, vivid a tak, a můžete si zapnout C-Log, jo? A tam je ještě nastavení v C-Logu, že buď ve výchozím máte ten Gamma Assist, takže to vlastně v displeji nevypadá jako C-Log, ale v záznamu to je. Ještě si tam můžete pošoupat saturaci, ostrost a tak. Což je zajímavá věc, protože co tam zkoušeli lidi z toho Canonu, tak srovnat vlastně to výchozí nastavení, tu V1, R50V a R5, tak ty RK mají ten C-Log vlastně 1:1 barevně stejně a ta V1 ho má jako sytější takový. A myslím si, že v tom asi hraje roli procesor možná, nevím. A i to, že si tam můžete tu saturaci ubrat. Že vlastně tím, že ji přidali, tak vám ulehčují tu barvící práci postprodukční. A pokud byste chtěli to srovnávat ještě s těma dražšíma foťákama, nebo jakoby s tou R5 třeba, tohle mít jako někde jako druhý záběr, tak si tam můžete přenastavit tu saturaci. Pak jako jsou tam takové zajímavosti, že to má vestavený NDčko, ta V1, což je taky výborná věc. Ve specifikacích jsem hledal, jestli se dá nabíjet jako baterie přes USBčko, tak bohužel jako nabíjet se nedá, ale viděl jsem, jedna, která mi to potvrdili i jako lidi z Canonu, viděl jsem i youtubera Kai Wong, který tam měl 3 hodiny napájení z powerbanky a nepřehřál se tady ta V1. Nastavení toho větráčku jde dát automaticky, manuálně a manuálně dát jakoby nízký, střední nebo vysoký jako obrátky toho foukání. A já jsem to schválně jako tam vytočil na ten max. Je to takový jako lehký svištění, pískání. Možná v tom vestavěném mikrofonu by to slyšet bylo, ale počítám, že když byste chtěli jako mít tu jistotku, tak si stejně tam dáte nějaký externí mikrofon a jste v klidu. Co navíc oceníte, je i ještě možnost to využít jako webkameru, což si myslím, že spousta lidí si využije, a nebo nějaký
Asi krom dokumentárních nějakých nebo vlogování by to mohli využít třeba v zůžkách na nahrávání koncertů, že to je prostě taková samoobslužná kamera, strčíte to tam, ať to nahrává tu 2 hodiny a mají nahraný koncert. Jakoby, no, s powerbankou, tak to může nahrávat brutálně dlouho. Zkusím tady vyzobnout něco zajímavého. Krom toho, že to má teda 22 megapixelů, tak je tam záznam v RAWu, JPGčko, HIVE, CRAW, je teda asi Compressed RAW a Dual Pixel RAW, což znamená, že vy si můžete vytáhnout vlastně z toho souboru s levou a pravou půlku toho pixelu, což třeba u 5D Mark 4 bylo taky, myslím si, že to teďka jako normálně standardy u těch levnějších foťáků. Co tady píšou? Dobře, délka možnosti natáčení filmu. Garantují 6 hodin v kuse, jo? Což může být omezeno kartou, souborovým systémem, nevím, různý jako možnosti tam jsou. Samozřejmě ta baterka, co tam je, vydrží tak hodinu a je dead, jo? Jako není moc velká. Takže na nepřetržitý záznam určitě bych použil powerbanku. No nějaký dojmy z toho. Jako je tam skoro, když máte nějaký jako větší foťák, už máte tu zkušenost, tak je tam cítit, že ten senzor je pořád jakoby relativně malej. Když byste to srovnávali teda se záznamama z těch ZV1, tak tam bude vidět jako krok ku předu, jo. Kor to 4K je vlastně převzorkovávaný z těch 22 nebo 19 megapixelů, takže ještě vlastně o to víc se potlačí ten šum tím převzorkováním na 4K. To 4K 60 bude pixel na pixel, s tím se dá si žít. Když byste to používali výjimečně třeba venku na sport nebo tak, jakože v těch sportovních halách asi bude dost světla. A na vlogování vlastně by vám mohlo stačit mít těch snímků 25 nebo 24. Takže tohle bych viděl jako docela pokrytý. Vestavený mikrofon jsem ještě neslyšel, to vám když tak tady něco pustím, jak na sebe halekáme nebo tak. Jsem natáčel na celok a vůbec to nebylo poznat. Jo, někdo mi to tam zapnul. Teď je to ve standardním profilu. Zajímavá věc je, že vlastně všechny ty konektory dali do rukojetí. Je tam mikrofon, sluchátkový výstup, micro HDMI, USB-C. Pravděpodobně, když to dáte na stativ nebo s tím budete natáčet díl, asi to budete mít jinak než v ruce, třeba na nějakém držáku nebo tak, takže vám nevadí, že to je z druhé strany. Další věc je, že vlastně na druhé straně je ten větrák, takže tam není tolik prostoru na konektory a máte tam ten displejíček. Jo? Myslím si, že tady jako u těch natáčecích strojů, kde se natáčíte sami sebe, je i důležitý vlastně, aby jste se viděli v tom displeji, ale když tam vám takhle trčí ty kabely, tak se moc nevidíte, jo. Takže dát to na druhou stranu je logický krok. Jinak jako designově se jim povedly jako oba. Ta R50 je taková jako víc na tu C řadu, ale to Včko, jo. Takže jako low budget cinema kamera, je to prostě jenom videokamera. I to, ta V1, že jo. To říct ještě tý R50 Včku. Jako vizuálně se mi vlastně líbí, obrázek z toho bude asi jako kvalitnější než z té V1, ale zas na druhou stranu, co je tam navíc oproti normální R50 nebo R10 nebo R7. Jako ovládací prvky jsou jinak, jo? Je tam kolečko dedikovaný přímo, že můžete mít i přednastavený video režimy nebo video nastavení, že třeba máte nějaký konkrétní hodnoty ISA nebo jiný systém ostření tam máte přednastavený. Takže byste si přepínali takhle mezi tím a nějakým pohotovostním režimem automatickým. Je tam teda i režim focení, takže to je jako OK. Ten rozsah zoomu na té V1 je jako rozumnější, kdežto u té R50 Včka tam k tomu dávají nebo budou dávat jako vlogovací power zoom objektiv, který nemá takový velký rozsah, jakože na nějaký výlety nebo zrovna jakoby na ty dokumentární věci, kde potřebujete hodně široký záběr, tak asi jako to stačit bude. Zrovna k té R50, pokud bych vám mohl poradit, kupte si ten 18x150, který vám dá fakt jakože brutální dosah. Jo?
Ta světelnost i na to šíro není taková, ale mnohem víc to vyzdvihne hodnotu toho většího senzoru a budete mít vlastně silnější nástroj. Jako no. A navíc teda jako není tam stabilizovaný senzor, musíte mít stabilizovaný objektiv. No. Což třeba ta 18 až 150 měla stabilizaci fakt dobrou. No. Což se můžete podívat i na recenzi, co jsem měl R1, která teda šel jsem do toho vlastně téměř bez očekávání, spíš jsem čekal, že mě to zklame, ale pak mě to překvapilo, bylo to super, že jo. A navíc teda ten objektiv tomu asi dodal taky trošku jako nějaký kladný body. Jsem zvědavý, když se na mě dostane řada, že si to budu moc půjčit jako na díl než na hodinu na předváděčce a udělat s tím třeba nějaký klípek nebo něco zase s Filipem, no. To by bylo fajn. Napište mi, co si o tom myslíte vy, jestli je to jako správný krok pro Canon. Já bych skoro řekl, že jo, vy se k tomu vyjádřete. Případně, jestli si to třeba koupíte, to by mě taky zajímalo. Kolik lidí si to vlastně koupí, cena je docela příznivá, je to přes 20 000. Vlastně ta R50, když je s objektivem, tak bude dražší, když je bez objektivu, tak možná šulnul stejně, nebo trošku míň. Takže cenovka je asi nějaká rozumná v dnešních cenách, takže máme se na co těšit, no. Tak čus.